Farizové a zákonníci přicházejí za Ježíšem, sedí uprostřed Ježíšových učedníků a posluchačů, kteří ho v jistém smyslu možná poprvé slyší a poznávají jeho učení. Slyšíme uštěpačnou poznámku o brání jídla špinavýma rukama. Proč se tvoji učedníci nechovají podle podání předků a jedí obřadně nečistýma rukama? Odhaluje skutečné záměry tohoto setkání s Ježíšem. Farizové ho sledují a čekají na příležitost, aby učitele obvinila a zpochybnila tak jeho autoritu. Ježíš si toho však nevšímá, konec konců jejich úmysly stejně znal, ale pokouší se jim otevřít oči. Využívá příležitosti, aby očistila, urovnali jejich vztah s Bohem. Pro ostatní posluchače je to možná jedna z katechezí, ale v jejich případě je sázka mnohem vyšší. Jedná přeci s učiteli vyvoleného národa. A proto mu hodně záleží na jejich přístupu k víře. Očista, která se týkala těch špinavých rukou, se pro farizeje stala posvátnou. Myslí si, že vnějším gestem mohou vymítit všechnu nečistotu, která se může nahromadit v srdci člověka. Je jasné, že je snazší si umýt ruce, než se obrátit. Ježím se říci přesně toto. Dodržování předpisu, i když je dokonale náboženské, nemá smysl, pokud nevede ke zkušenosti víry a ke skutečnosti se setkání s živým Kristem. Ježíš vytýká farizeům a zákonníkům jejich chování, protože to jejich chování je určitá forma pokrytectví, která se maskuje právě za svatost. Víra se neshoduje s dodržováním předpisů. Víra v Krista je víc než pouhé jejich dodržování. Myslím, bratři a sestry, povolání přejít od dodržování zákonů k žité víře. Protože jen tak se můžeme skutečně setkat s živým Kristem. Protože Bůh není seznam pravidel. Bůh k ničemu nepotřebuje suchou a bezcitnou poslušnost zákona. On chce, aby především naše srdce bylo s ním. A veškerá nařízení a přikázání nám k tomu mají pomáhat. Pan Ježíš totiž neustále v Písmu svatém připomíná, že nejdůležitějším přikázáním je přikázání lásky k Bohu a ke svému bližnímu. Já bych vám na závěr chtěl taky se podělit o jeden příběh, který jsem nedávno slyšel, který právě má vztah k tomu přikázání lásky k druhému člověku. Jedna žena se šla vyspovídat ke svatému Filipu Nerimu a zpovídá se mu a obvinila se, že o některých lidech mluvila špatně. A svatý Filip Neri samozřejmě udělil rozřešení a dal jí zvláštní pokání. Řekl jí, aby šla domů, vzala kuře a cestou zpět k němu ho oškubala. Tím se myslí už neživé kuře samozřejmě. A když opět se Filipovi vrátila, tak řekl, teď jí opět domů a pozbírej jedno pírko po druhém, které si cestou sem upustila. A ta žena říká, že to přece není možné, když vítr je mezi tím rozptýlil do všech světových stran. Filip odpověděl, stejně jako není možné sezbírat peří, které se jednou rozptýlilo ve větru, tak není možné stáhnout reptání a pomluvy, které jednou vyšly z úst. Tak si, bratři a sestry, vezměme příklad z tohoto krásného příběhu a ponaučení, které dal svatý Filip Neri jedné ženě, protože i toto je výraz lásky druhým lidem. Abychom vždy o nich dokázali mluvit dobře. Amen.